Další fáze designerské činnosti Petra Tučného se týká práce na ergonomických rukojetích ručního nářadí. Vidíme vlastně tady v té první části této sekce řadu modelů násad různého nářadí, mimo jiné i hornických lopat, které v průběhu 50. let byly poměrně často publikovány v tisku. Petr Tučný na nich vlastně i dokazoval teorii tzv. Estetické reakce. Tam šlo velmi stručně a velmi zjednodušeně o to, že nejenom ta rukojeť by měla mít takový tvar, který by dobře takzvaně sedl do ruky, a ani jen to, že by měl být takový tvar, který při dlouhodobém užívání toho nástroje té rukojeti neunavuje neuroreceptory v dlani, ale zároveň ještě by měl mít takový tvar, aby stimuloval určité části dlaně a určitá nervová centra. Petr Tučný dokonce na tom dokazoval, na tom srovnání těch jím navržených rukojetí a těch stávajících rukojetí nebo násad, dokazoval rozdíly i v psychice těch pracovníků, že vlastně někteří z nich, bych řekl, přestali být trochu takový otrý, otupělý, a někteří z nich dokonce znovu třeba začali hrát na housle a tak dále. V každém případě Petr Tučný se zabýval těmi návrhy ručního nářadí velmi dlouho, dokonce už na prahu dospělosti. Tady máme kladívko vystavené, které si vyrobil asi v roce 1937, to znamená zhruba v 17 letech, s rukojetí, která už v podstatě předjímá ty základní rysy rukojetí nástrojů, které Petr Tučný potom navrhoval dále. On se vlastně profesionálně začal tím navrhování zabývat na počátku 50. let, kdy dokonce založil při Vysoké škole ekonomické laboratoř experimentální a užité estetiky. Soustředil se i na nejmodernější poznatky vědních oborů, neurofyziologie a oborů dalších. V podstatě prováděl i různá měření, prováděl různé zkoušky vlastně nástrojů, zkoušky, řekněme, i třeba psychologické a tak dále a tak dále. Takže skutečně zabýval tou problematikou velice zevrubně. A samozřejmě si představoval, že ty nástroje se budou v Československu vyrábět sériově. Šlo mimo jiné o série nebo o kolekce modelů nástrojů nářadí pro polytechnickou výchovu, které se nakonec nerealizovaly. Za to se realizovaly potom od roku 1963 dále u německé, západoněmecké firmy Belze. Petr Tučný totiž neměl aspoň do určité doby štěstí u našeho průmyslu, nemohl ani vyučovat, jak by si byl přál, takže svou pedagogickou a nějaký čas i designerskou činnost rozvíjel vlastně výhradně v zahraničí. Nářadí firmy Belzer bylo pro Petra Tučného velmi důležitou kapitolou jeho designerské tvorby, protože v průběhu více než 20 let vzniklo mnoho statisícových až milionových sérií nářadí nejrůznějšího druhu a využití, rozšířené vlastně po celém světě. Navíc některé z těchto výrobků byly oceňovány prestižními designerskými cenami, jako například tyto kleště z konce 70. let, které mají rukojeť, ono se tomu německy říká Dachscheitel Griff, to znamená zhruba rukojeť tvaru, řekněme, vrcholu střechy, což na první pohled třeba není úplně zřetelné, ale efekt je takový, že vlastně díky tomuto tvaru tak je možné ty kleště držet vlastně v jakékoliv poloze ruky v zápěstí a mít pořád vlastně stejný stisk. A to je zase to, co Petr Tučný, k čemu nedošel hned.
co vlastně bylo výsledkem jeho i zkoumání a uvažování. On hodně mluvil i o filozofickém přístupu k designu těch nejjednodušších předmětů a trvalo mu to desítky let. A když si vezmeme, že dnes se často sází na design, který vznikne hned z prvního nápadu, ten první nápad je velice důležitý, ale stejně důležitý je druhý a třetí nápad. A to vlastně uvažování mezi tím. A to vlastně Petr Tučný v daleko rozvinutější podobě nejenom zamotňoval do svých designerských návrhů a realizací, ale také ve svých četných teoretických studiích, a toto i vštěpoval studentům na různých školách, bohužel v zahraničí.